zabrat někoho jiného. Písmeno, já nevím, hra. Šachy. Kdo vůbec to písmenko vybral? No. Já teda, já jsem řekla stop. Tak pozor, materiál. Tady něco říkal, a já nevím co. Šuster. Tak asi Šuter nejčí. ale šupr není materiál. Tak pojďte, když tak na chvíličku sem za mnou. Tak já se skladu nahoře. Nás aspoň trochu vidí. Mě nahoře si říkala, že Jsem tak zůstane. vysoká jako někteří z vás. Tak, doufám, že je všichni slyšíte. Tak. Aha, asi si slyšíte. Ne, výborně. Tak, čeká nás teďka krátká cesta. Tak asi půl až 3/4 hodiny do tábora. A tam je to fakt úplně, fakt jako krásný, ještě jak to byla ta přírodní rezervace, tak ty delfíny a tak. Rozumíme. Krásný. Tak pozor, teď to bude hrozně jednoduchý, vědní opor. Španělština. Jo, španělština. To je co, španělština. Počkej, ty jsi dělala celou arabštinu. Něco v dohledu. Šuter. To je houkaš, ale. Další ještě věc, než dorazíme do tábora, máme tady takový dobrý pravidlo, že je úplně na vás, s kým se šťoucháte, s kým se hrajete a takhle, ale je platí jedno pravidlo. Když to člověka přestane bavit a už se pak vůbec hrát, má prát a rozčilovat nechce, tak řekne konec. Tady bych poprosil, jestli by mi mohl někdo asistovat, budeme...
This was a triumph. I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Aperture Science. We do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive. Už je tam play? Jo. Mutantízek, ta je děravá, ta je děravá, ta je děravá.